Jestli se můžu zeptat na ponožky. Já jsem právě říkal. To jsme tady řešili, jsi neslyšela. To si řešil se mnou. Já bych se tady zeptala s dovolením Marka, teda jestli o tom chcete mluvit. Jestli no, ne, tak jsem totiž, nebudu ty prudit, ponožky přijdou úžasná věc, protože z ponožek se stal takovej zajímavý téma napříč jako naším mediálním prostorem. Protože vím, že pan Drahoš se jako omlouval svojí ženě, že ty ponožky... No to už je úplný vrchol. Vždycky, když se jako zeptáte... A já tak, ať si to dávají na hroby, pak ponožky a všechno. No, to jsou tady takový největší zlozvyk naší kotlině, že ty ponožky jsou symbol a pojem jako nějakého soužití. No jak to u vás teda je s ponožkama? Právě u nás to bylo tak, že Simonka jako ponožky nechávala. Jako svoje. Nechávala na zemi. Vaše. Ona. No Simonka nechala svoje. To můžu snad říct.